jeden můj kamarád, dobrý kamarád, řekl svému synovi doma: Já znám Bleska McQueena. On říká: To není možný. A on říká: Fakt, a nemohl by nám zavolat. On říká: Jasně, že jo, a on mi zavolal. Říká: hele, potřeba, aby byl na chvíli blesk. A ten kluk byl úplně hotový, že jeho táta zná no, Bleska McQueena. Jako protože. Ty děti. To...